V létě se z důvodu volnějšího režimu, většího množství jídla a menšího pohybu potýká řada lidí s nadváhou. My používáme rádi tzv. Jeanový alarm. Je to metoda, kdy si alespoň jednou týdně zkusíte obléct nějaké pevné kalhoty, ideálně rifle, a člověk velmi rychle pozná, zda nedošlo k vzestupu tukové tkáně v oblasti pasu, protože přeci jen léto svádí k tomu nosit volné oblečení, šortky, šaty, zvyšuje se konzumace zmrzlin, ledových tříští a všechno tohle může způsobit nárůst hmotnosti, který potom lidé objeví až na podzim, kdy se ochladí a přijde období pevných kalhot, které jsou najednou sražené. A jak nejlépe a nejjednodušeji s nadváhou bojovat? Určitě ten základ je dostatečná pohybová aktivita. Snažte se každý den alespoň 30 minut věnovat například procházce, jízdě na kole nebo na inline bruslích třeba. Omezit konzumaci sladkých nápojů, a to včetně alkoholických nápojů, míchaných drinků a podobně. A také nezapomínat na to, že je důležitý spánkový režim a dostatečný odpočinek. Je důležité si uvědomit, že nadváha a obezita jsou zdravotní problémy, které mohou vést až k závažným onemocněním, a proto je důležité dbát o zdravý životní styl, vyváženou stravu a dostatek pohybu.